Již po několikáté se setkali zástupci městského úřadu s veřejností v centrální školní jídelně, aby společně určili desatero problémů v Litoměřicích. Každým rokem se počet zúčastněných zvyšuje, a letos byla školní jídelna zcela zaplněna. V první hodině setkání se přítomní dozvěděli, co se podařilo vyřešit v minulém roce. Každý nový podnět je dobrý a třeba z toho loňského setkání vyplynul kruhový objezd a hlavně chodník a přechody pro chodce v tom prostoru u plaveckého bazénu. Letos vyšla zhodnocení a kritiky občanů nejhůře městská policie. Podle hlasů, které v diskuzi zazněly, je práce strážníků málo vidět, nebo ji označili za nedostatečnou. V podstatě se jedná o to, že městská policie nevykonává činnost, která by byla všeobecně oblíbená. Samozřejmě, že je co zlepšovat. My jsme v podstatě projednali některé záležitosti s vedením městské policie a myslím si, že není problémem, aby některé lokality ve městě, třeba se to týká takových těch postranních uliček, menších ulic, aby tam byly více vidět. Samozřejmě rozšíříme i pochůzky a používáme i jízdních kol, ale na druhou stranu se domnívám, že velkou chybou, a tady bude potřeba také udělat razantní kroky, zlepšit informovanost vůbec občanů o tom, co ta městská policie všechno vykonává. Tam si myslím, je také velký prostor do budoucna, kde je co zlepšovat. Podněty do nového desatera litoměřických problémů vzešly z jednotlivých diskuzních skupin, zaměřených na konkrétní oblast života ve městě. Diskutovalo se tak o sociálních službách, sportu, dopravě, kultuře a dalších oblastech. Já jsem sem přišel za občany Litoměřic a přišel jsem se podívat na řešení problému města Litoměřic s tím, že jsem se nechtěl zapojovat do jednotlivých diskuzí a spíš se podívat, jak město bude reagovat na problémy a jak je bude řešit. Když tady můžu poslouchat občany, tak diskutují vlastně na téma. Jeden nemůže parkovat, druhý mu vadí vysoká prašnost, třetí nemůžou sportovat, ale víceméně se jedná o globální problém a týká se to celé Evropské unie. A problém nespočívá v tom, aby každý rok ve městě přibývalo tisíce aut, ale řešit to, aby lidi tolik těma autama jezdit nemuseli. Společné hledání řešení problémů v Litoměřicích založené na diskuzi občanů s vedením města je úzce spjato se strategickým plánem rozvoje města v příštích letech. Ten byl vytvořen na základě působení Litoměřic v Národní síti zdravých měst. To setkání s občany splnilo naše představy, bylo velmi produktivní, probíhalo v klidné, pěkné atmosféře a myslím si, že je velmi dobré tato setkání s občany konat. V Litoměřicích už to bylo, myslím, po sedmé nebo po osmé. Na druhém místě to nás docela překvapilo, je problém, který město těžko může řešit, a to je úbytek kvalifikovaného personálu z městské nemocnice. Na třetím místě potom byla otázka zintenzivnění úklidu komunikací v zimním období a pozimním období. Je zajímavé, že ty loňské problémy největší, to znamená průjezd dopravy městem a parkování, klesly na ta další místa. Pravděpodobně zapůsobila prezentace pana starosty, který ukázal postupné řešení těch 10 problémů z loňska. A já se domnívám, že v té dopravě se tady v Litoměřicích udalo hodně, i když pochopitelně velmi vážné problémy tu ještě existují.